Dělat. Každý jsou z toho vždy velký trendy, každý ho má jak využít, hlavně ho musí použít. To z tebe udělá někoho, nás je jen přece mnoho těchto talentů máme, tak na ostatní použijem tamme. Díky tomu jsme někdo a ne jak nějaký starý padlo, tažím ho. Máme, taky si s tím poradíme, se jedině okrát. Když ráno z postele vstáme, tak